Pane Ježíši Kriste, svěřujeme se do tvých rukou na tento večer. Prosím tě o zvláštní ochranu pro nás i pro všechny naše drahé, pro rodiny mých bratří a sester, pro toto místo. Nedopusť, aby ten zlý, o kterém budeme muset také mluvit, nějakým způsobem kazil tvoje plány. Nedovol, aby nějakým způsobem narušil pokoj v srdcích mých bratří a sester. Prosíme tě, ty sám nás chráň a veď svým duchem. I mě samotnému dej tu milost, abych neříkal zbytečné věci. A naopak řekl to, co říci mám. Abych nezamlčel nic z toho, co mi kladeš na srdce. Abych byl povolným nástrojem tvým. Prosím tě o to. Tebe, Duchu Svatý, prosím, přijď. Osvěť naši mysl a otevři naše srdce. Každému z nás dávej pocítit to, co se nás týká. A otevři nám cestu naděje ke skutečné záchraně v Kristu našem Pánu. Amen. Mnohokrát na různých podobných přednáškách, když mluví vám na téma působení zlého, na téma, které je hodně frekventované, problémy okultismu, ezoteriky, mnohokrát mě nejen lidé, kteří to poslouchají, ale moji přátelé říkají, prosím tě, nemluvíš o tom už nějak moc. Proč dáváte tak velký prostor tomu zlému? Nebylo by lepší prostě o něm nemluvit? A když o něm nebudeme mluvit, tak budeme mít klid. Jsem přesvědčen o tom i díky své praxi, že když se o problému a o těch duchovních zvlášť nemluví, že se sami nevyřeší. Jednomu takovému bratrovi jsem řekl, já jsem nikdy neslyšel, že by prokletí v rodině přestalo působit jenom tehdy, když o tom nechceme slyšet. Mě také těší víc mluvit o lásce Boží. Mluvit víc o tom, co Ježíš pro nás vykonal a koná. O tom nádherném světě, který nám otevřel. O moci Božího slova, o radosti Ducha Svatého, o modlitbě v Duchu Svatém. A také víte, že občas také mám nějaké to téma z té druhé strany. Hned zítra ráno, tak doufám, že si to užiju. A věřím, že i Ježíš raději mluvil o Otci. A máme nádherné texty, když mluví o lásce Otcově, o jeho něžnosti a milosrdenství. Když Otce přirovnává k těm nejkrásnějším projevům lidské lásky. Když mluví o Duchu Svatém. Když se snaží apoštolům zprostředkovat tajemství víry. Když mluví o důležitosti svého a Božího slova jako takového. Ale i Ježíš mluvil o zlu. A nejen mluvil. Víte, že všude, kde byl Ježíš, všude ten zlý se musel projevit. A ono to tak bývá, že kde je velká, silná duchovní atmosféra, vždycky také hned se ozve ten zlý. Nedivme se. Při tom zjevení největšího tajemství, kdy Ježíš se rozhodl vydat zcela sám sebe za spásu světa, při poslední večeři s učedníky, Boží nepřítel, ďábel, vstoupil do jednoho z těch učedníků a svedl ho k tomu zrůdnému činu zrady. Ano, tam, kde je skutečně Boží moc, tam se také odkrývá temnota. A my, když jsme svědky toho, jak se odkrývá to zlo, to nemá být proto, že nám to má nahnat strach. A bylo by zlé, kdyby jsme se nechali tím zlým fascinovat, protože jediný je vítěz a to je Ježíš. A žádné zlo se mu nemůže rovnat. Ale když se to zlo ukazuje, to proto, abychom
tomu zlu se postavili v moci Boží, abychom věděli, jak s ním zacházet a nenechali se tím zlem tyranizovat. Vy víte, že Ježíš řekl v 10. kapitole Janova evangelia v 10. verši takovou nádhernou větu. Mluví o nás jako o ovečkách a říká: já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Ale málo kdy, když se cituje tento verš, člověku dojde, že tomu verši chybí první polovina. Ten 10. verš totiž začíná: zloděj přichází, aby jen kradl, zabíjel a ničil. A já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Čili jinými slovy, těm svým současníkům Ježíš klade před sebe ten dvojí svět a upozorňuje na to působení zlého a na svoje vlastní poslání. Já si dovedu představit, že vy byste si taky dokázali ten dnešní večer prožít jinak. Třeba tak jako ten včerejší. A přesto jste přišli z jednoho prostého důvodu, protože se nás to týká. Týká se nás to všech. Může být jen člověk v té chvíli na tom tak, že řekne: teď to nebudu řešit. Nebo poslechnu si to jindy. Ale vy jste přišli, protože cítíte, že ve vašich životech, v životech vašich drahých, nebo širší rodiny, nebo ve vaší farnosti, nebo ve vašich, v životě vašich známých, to zlo je nějak přítomno. A my chceme, aby Pán se projevil svojí mocí. A chceme vědět jak. Co proto mám udělat já, aby to zlo nemělo navrch. Abych skutečně zakoušel to, o čem se z tohoto místa také káže a zkazatelen. Aby Duch Svatý mohl působit. Abychom mohli milovat Boha celým srdcem. Abychom se rádi modlili, aby nás slovo Boží oslovovalo. Abychom nevlekli celý život ty samý hříchy pořád do té zpovědnice. Aby ten život se měnil a někam šel, měl nějakou perspektivu, nějakou naději a z těch Ježíšových příslibů, aby jsme něco zažili. Ale my víme, že to není tak jednoduchý. Že v tom každodenním životě je toho zla někdy skutečně až moc. Proto jsme tady. A Ježíš, řekli jsme, že on mluvil o zlu, ale on především přišel, aby to zlo odstranil. Evangelista Jan ve svém prvním listě, ve 3. kapitole 8. verši píše: Syn Boží se zjevil proto, aby zmařil ďáblovy činy. To je hodně silné slovo. On proto se zjevil, čili nejen, abychom my měli život, ale současně, jakoby druhá strana mince, aby zničil to dílo ďáblovo, které je na tomto světě přítomné už od stvoření člověka. Od toho prvního okamžiku temného dědičného hříchu. A pak se to všechno rozvíjí. A on přišel, aby tomu učinil přítrž. A k tomu potřebuje také nás, každého z nás. Nejen ty, kteří se modlíme za vás, ale on potřebuje i v tom osvobození každého z nás naší spolupráci. Jak? No o tom budeme mluvit. To první ovšem je důležité si uvědomit. Ježíš nepřišel jenom proto, aby nám řekl, co je dobré a co není dobré. On přišel taky, aby jednal. To je jedno z největších pokušení dnešní doby, kdy pod vlivem různých moderních náboženských směrů a hlavně takové té neurčité religiozity, která se združuje do toho moderního hnutí New Age, nového věku, kdy se na Ježíše pohlíží jako na toho, který v mnoha věcech má pravdu. Zjistíte, že dneska písmo, evangelium čtou mnozí lidé, kteří jsou úplně někde jinde se svojí vírou. Ježíš jako učitel jim až tak moc nevadí. Ale Ježíš není na prvním místě učitel. On je Boží syn, který byl poslán, aby nás zachránil.
A přijmout Ježíše jako pána a spasitele, to je moment, kterým se stávám křesťanem. Ne tím, že řeknu v té Bibli, no něco na tom je, hle, je to docela hezký, zvlášť některý pasáže, no některým nerozumím, něco se mi líbí, ty to je prima, to je fakt, je tam i moudrost a tak. A já si to taky vždycky přečtením přečtu, jeden mě říkal, jo, mě to sklidní, mě se pak lépe spí. A to je sice hezký, že nás Písmo svatý sklidní, takže pak hezky spíme, ale ono mluví o jediném spasiteli a zachránci Ježíši Kristu. A všechno je to napsáno proto, abychom uvěřili a v něm měli život. A abychom tu jeho spásy zakusili na sobě. Či nejen o tom slyšeli, někde u sousedů se něco stalo a tenkrát a tam u té samařské studny, jak to tady rozjímáme, že jo. A pak jindy, kde Ježíš vymítal a osvobozoval. A dokonce jsem slyšel, že přišli se mě zeptat jedny lidi a říkali, pane faráři, co je na tom pravdy? Že to, co čteme v Evangeliu, jak pán Ježíš uzdravoval a ty apoštolové, jak, že to bylo tenkrát jenom v té době toho pána Ježíše a těch apoštolů. Já říkám, no to je, uklouzlo mi slovo a říkal jsem, to je pěkná blbost. A za chvíli jsem toho málem litoval, protože ty lidi řekli, ale to říkal náš pan farář. Tak mě zatrnulo, protože samozřejmě žádnému spolubratrovi nechci dávat takový nějaký podsouvat, nějaký takovýhle věci. A říkal jsem si, můj bratr, a možná ho tak nikdo nevyučil. A není dobře se na něj zlobit. Je to spíš zamyšlení do našich řad. Že jsme to evangelium tak odživotnili, že jsme mu sebrali tu základní mízu, moc boží. Že jsme schopni mluvit o tom, že se dějí zázraky a přitom je už nechceme zakusit sami na svém těle a ve svém životě. Ono totiž to zvěstování a ty mocné činy patří k sobě. A tak to Ježíš žil a tak to předal svým učedníkům. A my jsme tady dnes proto, abychom si podali základní informaci a současně si řekli, co máme dělat a hned, aby jsme pána prosili, aby se nás ujal. Takže hezky do toho. Nejprve takový scénář. Které jsou ty nejčastější přístupové cesty toho zlého, o kterých budeme mluvit? Taková to bude trošku katecheze. O něčem už jsme tu mluvili při této konferenci. Hřích. Zvláště hřích nevyznaný, závislost na hříchu a všechno, co je s tím spojené. Pár slov i o tom bude. Dále prokletí a celá ta problematika kolem toho. Rodové zátěže, vnitřní zranění a nakonec hříchy proti prvnímu přikázání, takzvané modlářství, kde člověk se nechá vést někým a něčím jiným než Bohem a dá tomu tu důvěru, která patří Bohu. A zvláště nebezpečná selhání v oblasti právě okultismu, spiritismu, magie, satanismu, ezoteriky. I o tom ještě bude řeč. Takže jedno po druhém. Témata nesnadná, náročná, většina z nich se nás nějak týká. Mluvit dobře o hříchu není snadné, protože hřích je veliké zlo. A žádný z nás si s hříchem neví rady. Přitom se to týká opravdu bez výjimky nás všech. Byly na této zemi dva lidé, kterých se to netýkalo, podle učení církve. Náš pán a Matka Boží. Tak. Takže na tomhle jsme úplně stejně. Je to zlo, ze kterým si člověk neví rady. Ať je to hřích velký nebo malej. A jeden z těch nešvarů ve vztahu k naší hříšnosti je, že samozřejmě, jak řekl jeden, malý hříchy, ty si odpouštím sám. Nebudu přece obtěžovat pana faráře. Tak jsou v té větě dva bludy. Hříchy neodpouští pan farář, ale pán Ježíš skrze pana faráře. A za druhý, my si nemůžeme odpustit v tomhletom smyslu nic. My si musíme odpustit, že jsme selhali, čili v tom psychologickém smyslu odpustit sami sobě. A víte, že pro mnohé je to hrozně obtížné, protože
každým tím selháním člověk zklame sám sebe a to je náročný. Přece jen všichni jsme nějak pyšní a ješitní. Říká se, že pýcha umírá půl hodiny po naší smrti. A prostě každý z nás má tu představu nějak buď to nadřazenou té pravdě, to je problém v takových těch sebevědomých, samolibých, pyšných, ješitných, úspěšných. No, a pak je problém těch, kteří to mají podhodnocený, a on je to jiný druh pýchy, že se sebe odsuzují, ponižují, nedovedou si prostě nic dovolit, nepřijímají sami sebe. Vždycky je to proti té pravdě Boží o nás. Ale dostávat se do té pravdy není vůbec snadný. K tomu nám právě pomáhá Boží slovo. Náš každodenní kontakt s Bohem. To, co Pán Bůh nám říká. Protože Bůh nám na jedné straně říká tu pravdu o nás a současně nás nikdy neponižuje. Vždycky hned přichází, aby nám pomohl, aby nás pohládnul a povzbudil, aby jsme to nevzdali. On dobře ví, že jsme se jako hříšníci narodili, jako hříšníci zemřem. A je naším úkolem jenom s tím hříchem nespolupracovat a snažit se přece jen tak trošku to vědomí zlo ze svého života dostat a pokud možno i takový ty špatný návyky. Takže Pán přišel, aby odpustil všechen hřích. Odpouští vždy, když ho prosíme, všechno a hned. Čili neexistuje hřích, který by nedokázal odpustit, když ho litujeme. Ta jediná podmínka je, teda jsou dvě. Taková ještě jedna zatím. Ta jedna nejdůležitější, abych já litoval. Dnes jsme v jednom velikém pokušení a to určovat si sami, co je a není hřích. Setkáte se s tím na každém kroku i ve svých rodinách. Doma vám řeknou, mami, dneska je jiná doba. Dneska se to takhle nebere. Ať se to týká čehokoliv. Prosím vás, co je a není hřích, určuje Bůh a ne člověk. Proto se musíme ptát Boha. Ta pravda je uložena v písmu. Vykládají ji apoštolové, vykládají ji nástupci apoštolů, čili je obsažena v učení církve. A já vás moc prosím, nechcete-li si zkomplikovat život, ptejte se Boha na to, co je dobro a co zlo a neurčujte si to sami. A veďte i svoje děti k tomu, aby pravdu o životě nehledali u toho, co říká ten či onen, nebo co si sami myslí, ale aby vždycky tou největší autoritou pro ně byl Bůh sám. Protože i ta sebe těžší pravda o mně, o nás, je vždycky lepší než jakákoliv iluze. Že s iluzemi nikdo nepomůže. Kdežto, když jsem i usvědčen z toho, že něco dělám špatně, že hřeším, je pro mě naděje, protože já můžu ten hřích vyznat a můžu ho vyznávat opakovaně a můžu se z toho hříchu dostat. Bůh nikdy nenakládá neúnosná břemena na nikoho z nás. A když nás usvědčuje z hříchu, vždycky jenom proto, aby nám ukázal, jak z toho ven. A teď ještě kratince, takové nejčastější oblasti, kterými se lidi provinují v této oblasti toho otevření se skrze hřích. A to je ta druhá podmínka, kvůli které Bůh odpouští, a to je, že my sami musíme odpustit těm, kteří se provinili proti nám. Je to jediná malá podmínka, někdy dost náročná. Je to téma, které si zaslouží vlastní přednášku, ale moc vás prosím, pro lásku Boží, nesmířte se nikdy s tím, že máte ve svém životě někoho, komu jste neodpustili, s kým nemluvíte, s kým prostě se nechcete v životě vidět. Já neříkám, že to vyřešíte dnes nebo zítra, ale neříkat, že na tom nic není. Je to špatně. Každé neodpuštění mě uzavírá lásce Boží a Božímu milosrdenství. Každým neodpuštěním tvrdne moje srdce a já nejsem schopen sám v lásce růst. Proto je tak důležité, abych z bolestí Pánu Bohu svěřoval ty vztahy, které jsou bolaví. A někdy můžu jít samozřejmě za tím člověkem a vyříkat si to s ním a poprosit za odpuštění, ale víte sami, že někdy to nejde ani v manželství. Že prostě ten partner s vámi o tom nechce mluvit.
Ale to neznamená, že mu nemůžete žehnat. Můžete. Můžete mu odpustit. Můžete ho poprosit za odpuštění. A když ty emoce z toho zranění, které vám ten druhý způsobil, jsou příliš silné, tak prosit Boha nejprve, aby vás uzdravil, aby vám dal tu milost k odpuštění. Samozřejmě jsou situace, které jsou velmi náročné a pak musíme skutečně doslova a do písmene jít ke Kristu pod kříž a prosit, Pane, ty jsi s takovou láskou prosil za ty, kteří tě křižovali, Otče, odpustím, nebo nevědí, co činí. Prosím tě, dej mi aspoň trochu týhle lásky a tohodle milosrdenství, abych dokázal tam tomu člověku odpustit. Já nechci pro něj zlo, zříkám se pomsty nad tím člověkem, svěřuji ho do tvých rukou, jestli můžeš, požehnej mu a mě pomoct odpustit. Tak to je odpuštění. Velice důležitá podmínka, totiž to neodpuštění je silnou branou, kudy přichází zlo. A když potom třeba se i modlíváme s lidmi, které mají těžké duchovní problémy, tak musíme přijít i na tuto oblast, kde kolikrát těžké zátěže v té rodině jsou, že třeba jde to neodpuštění celou rodinou a považuje se to za něco normálního. Že naše část rodiny nemluví s tou druhou částí rodiny, někde od pradědečka, kde si s pratetou něco řekli, že jo, a od té doby prostě to jde a jako by jsme byli úplně z cizí planety. To neodpuštění totiž přináší zatrpklost, hořkost, vztek, touhu po pomstě, nenávist. A to jsou všechno věci, které nám brání v přijetí lásky Boží. Pak je jedna veliká oblast, velice zrelativňovaná, a to je otázka sexuality a smilstva. Zase by to asi vyžadovalo celý večer o tom, proč vlastně Pán Bůh tuto skutečnost takovým způsobem stvořil, že to pro většinu lidí je problém. No, tak já to řeknu kratince. Pán Bůh stvořil člověka jako bytost sexuální právě proto, abychom mohli žít ve vztazích. A tu lásku, aby si lidé mohli projevovat i v té rovině těla, samozřejmě v manželství, řádným způsobem. Kdyby jsme byli lidé bezpohlavní, tak v sobě nemáme přitažlivost jeden k druhému, tak nemáme schopnost zamilovanosti, tak nemáme schopnost skutečné lásky. Problém je, že Boží nepřítel, tento veliký dar Boží, se kterým je spojeno také plození dětí a tím pádem také spoluúčast na Božím stvořitelském díle, Boží nepřítel tuto oblast od začátku zatěžuje velikými pokušeními a zkreslenotěmi. A my žijeme v době, kdy se sice na jedné straně odešlo od extrémního puritánství, ale do tak bezbřehé svobody, která už dávno svobodou není, až ke kultu sexuality a erotu. A víte sami, co to přináší. A že celá společnost považuje za normální nevěrnost manželství, to ještě neznamená, že to normální je. Že považuje tato společnost za normální homosexuální vztahy, to neznamená, že to takhle Pán Bůh stvořil a že to takhle normální je. Že se smiřujeme s tím, že existuje něco jako pedofilie, jako sexuální násilí. Já si myslím, že to není dobře. Ale samozřejmě to někde začíná. To začíná všude tam, kde se ten sex zboští a vezme se to jako prostředek uspokojení mého štěstí. Bez toho kontextu, ve kterém ta sexualita byla stvořena, jako rozměr lásky. Že je dána sexualita pro projev lásky muže a ženy mezi sebou. Samozřejmě z tohoto pohledu potom třeba závislost na pornografii, na masturbaci, na zvráceném sexu jsou ne otevřené dveře pro Božího nepřítele, ale otevřená vrata. A člověk samozřejmě, chce-li žít šťastný život sám a v rodině, musí se s tím nějak utkat. Nazvat pravdu pravdou, ale že lží, vyznávat a prosit za odpuštění. Samozřejmě se může stát, že někdy ty děti mají problémy ze sebe ukájením už od dětství a díky buď nějaké rodové zátěži nebo velkým zraněním anebo velkým napětím, která prožívají, zvlášť to bývá třeba u dětí, která zažívají napětí mezi rodiči a rozvodová řízení a tak těch manželů. Takže se to projeví třeba i touhletou oblastí. Nikdo z kněží ty děti nebude moralizovat.
A někdy nepomůže jenom jim dát rozřešení, protože z jejich strany to třeba je spíš nedokonalost než hřích, ale je třeba jim pomoct. Je třeba s nimi se modlit za rozvázání, aby to dítě nebylo určováno takovým nešvarem až do dospělosti, kdy se za to pak bude stydět a kdy se nebude si s tím vědět rady, odvede ho to třeba od svátosti a zničí mu to celý křesťanský život. Další oblast hříchu, která je velmi, velmi zlá, to je otázka násilí, vražda, potrat, což je vražda nenarozeného dítěte. To jsou hříchy, které zatěžují velmi celé generace, budeme o tom ještě hovořit. A ten Ježíš, o kterém jsme mluvili, že přišel, aby měli život a život v hojnosti, ten si jistě přeje, aby se rodili děti. A přeje si, aby ty děti byly zdravé a krásné. Ale my žijeme v prostředí, kde už příliš mnoho nevinných zemřelo. A častokrát právě těch nejnevinnějších. A ty zátěže z těch rodin, těmi nevyznanými potraty, ty jdou těmi rody. A projeví se to třeba tím, že buď to v nějaké další generaci ti mladí manželé nemohou mít děti, ta žena nemůže otěhotnět. Nebo naopak má spousty samovolných potratů. Nebo prostě to dítě, které se pak narodí do toho lůna té maminky, kde byly vykonány potraty, to dítě přijde do prostředí, které bylo stvořeno pro lásku, ale kde se konal mord. Promiňte mi ty silné slova. Já si vzpomínám na modlitbu jedné ženy, kdy jsme se modlili za to, že prožívala už velká zranění z prenatálního období a najednou v takovém polobdělém stavu ta žena začala mluvit trošku změněným hlasem, takovým víc dětským. Sem nejdu, tady se vraždí děti. Pro mě to byl takový šok. Jsem si uvědomil, to lůno té maminky bylo místem, kde se zabíjel život. Samozřejmě i tento hřích je odpustitelný. Musí dělat pokání otec i matka, protože oba jsou vinni. Je třeba vyznat to i s těmi okolnostmi toho života. Je třeba to dítě svěřit do Božích rukou, nejlepší je mu i dát jméno, nechat za něj sloužit mši svatou a prosit Boha o to, aby zrušil i to prokletí, které tím potratem ty rodiče uvedli na ten rod. Pak jsou další oblasti hříchu, nemůžeme tady v tomhle programu probrat všechny. Ještě snad možná v tom dnešním období, v té situaci, ve které žijeme, mamon, chamtivost, peníze, závislost na hmotných věcech, závislost na zábavě, na práci, workoholismus, věci, které jsou možná dneska ještě víc než kdy jindy. Cesta z toho ven, už jsme si řekli, vyznat, dělat pokání. Někdy je třeba nahradit ty škody, které jsme měli. Jindy musíme i prosit za rozvázání z té závislosti, do které jsme se dostali. No a pomalu se dostáváme k druhé oblasti, a to je prokletí a svazující pouta. Častokrát za mnou přijdou lidé, řeknou, pane faráři, ta naše rodina je snad prokletá. Na co šáhneme, to se nám nedaří. A teď to začnou říkat a ono je to jak Jobovy rány. Jo? Prostě jedna nemoc, druhá nemoc, úmrtí, další úmrtí, vykradený auto, požár doma, manžel vyhozený z práce. A teď to ten kněz naslouchá a říká si, no tak co by ty lidi ještě mohlo potkat. A to je vždycky znamení, že něco podstatného není dobře. O prokletí se v Písmu svatém mluví mnohokrát. Asi 230krát. Naštěstí o požehnání, které je opakem prokletí, se mluví víc jak 400krát, tak to je povzbudivý. Tak jako požehnání je pro náš život velmi důležité, požehnání je modlitba k Bohu,
ve které jsme si vědomi toho, že to nejdůležitější dobro my nemůžeme těm nejbližším dát a prosíme Boha, aby on sám jim to dobro dal. Čili aby je chránil, žehnal jim, dal jim potřebnou milost a jednou život věčný. Tak to je požehnání. Když někomu žehnám, že jo, maminka, když doma žehná dítěti, rodiče, když žehnají dětem, kněz, když vám žehná, svolává Boží milost na vás, jako by vás, ještě obráceně řekl, vtahuje do Boží blízkosti před Boží rozzářenou tvář, abyste zakusili něco z jeho lásky. Tak to je požehnání. Opakem toho je kledba. A někdy i lidé, kteří sami vykonávají kledbu, si neuvědomují, že je to vlastně modlitba k ďáblu, když to řeknu lidově, aby ublížil tomu člověku víc, než já mu můžu ublížit. A ta kledba samozřejmě působí. Působí tehdy, když se najde v mém duchovním životě skulina, kudy to zlo do mého života může přijít. Čili klasickým slovníkem, když nejsem v milosti posvěcující, když nežiji v přátelství s Bohem, když mám některé závislosti, ze kterých nejsem svobodný, tak ta kledba na mě může působit. A ten zloduch začne rozmnožovat ty obtíže spojené s mým životem. Dotýká se to zdraví, dotýká se to vztahů, dotýká se to mého hmotného majetku, moje práce, všeho, na čem v životě trošku záleží. A samozřejmě to nejhorší je, když člověk sám někoho proklel. Je to hřích, který musí být vyznán. A ten člověk musí tu kledbu odvolat. Prosit Pána Ježíše, aby ji zrušil a dělat pokání a vyznat to ve svátosti smíření. Důležitá věc je, když my víme, že nás někdo proklel, aby jsme to nenechali náhodě a poprosili kněze, aby z nás tu kledbu sňal. My se za to budeme modlit dnes večer ještě, jinak je to velmi prostá modlitba. Každý kněz může na vás vložit ruce a ve jménu Ježíše Krista ruším kledbu nad tebou, nad tvojí rodinou, nad tvým majetkem. A tebe, tvoji rodinu rozvazuji z moci této kledby. Či to je důležitá věc. A Pán Bůh tu modlitbu slyší a vyslyší. Ty nejtěžší kledby jsou samozřejmě, když se dějí ve vlastní rodině. A tam to bohužel působí vždycky i v rodinách, které se snaží žít s Bohem, když prokleje matka děti, děti rodiče, partneři navzájem, to je veliké, veliké zlo. Čili tam prosit za odpuštění i za toho manžela, svěřovat se trvale do Božích rukou, prosit za rozvázání z té kledby. Derek Prince ve své knize Požehnání nebo kledba napsal takových 7 známek jakoby jako symptomů prokletí. To neznamená, že musí být přítomny všechny, ale většina z nich, když je přítomna, tak buďte si jisti, že se vás toto téma týká. Nikdy to není, že jenom jedna z těch věcí, to patří k životu, ale právě když je to dohromady, tak se to týká nejčastěji té kledby. Duševní a citové zhroucení, to je první. Za druhé, opakované nebo chronické nemoci, nebo takové podivné nemoci, víte, které doktory si s tím neví rady. Za třetí, neplodnost, náchylnost k potratům, ženské nemoci, všechno, co je proti tomu, aby se nemohly rodit zdravé, krásné děti, protože na to ďábel žárlí, že jo, že žárlí na člověka. Za čtvrté, rozpad manželství a rodiny, narušené generační vztahy. Ustavičný nedostatek financí, čili to není jenom tak, když máme před vejplatou, ale když to skutečně jde už třeba desítky let a furt se nemůžeme vymotat. Časté nehody a takzvané nešťastné události, takový ty blbý náhody, jo? Lidi na to mají různý přísloví, nemusím to říkat. Série předčasných úmrtí, sebevražd, nevysvětlitelná úmrtí nebo vražda v rodině. Tak to jsou znamení kledby. Prokletí může být způsobeno, ale i prokletím i hříchy našich předků. Některé hříchy uvalují sami prokletí na ten rod. Jsou to třeba potrat. Uvaluje prokletí na ten rod.
okultismus, spiritismus, magie, uvaluje prokletí na ten rod. A to jsou věci, ze kterých prostě ta rodina musí být rozvázána. A pak my sami jsme schopni na sebe to prokletí přivodit opakovanými vážnými hříchy, tím, že člověk prostě lidově chlemtá hříchy jako vodu a nic si z toho nedělá, tak tím na sebe uvaluje prokletí. Zvláště modloslužbou, to znamená okultismem, spiritismem, o tom ještě budeme mluvit, neúctou a nenávistí k rodičům, násilím na slabých, bezmocných, zvlášť lidech postižených, dětech, bezmocných starých lidech a samozřejmě potrat a vražda a praktikováním zvráceného sexu. Člověk uvaluje prokletí na sebe a na ten rod. A aby to nebylo málo, není to snadný téma, vidíte? Pro mě taky ne. Nebojte, všechno má naději. Odsudky rodičů a představených. Rodiče můžou ve svém rozčilení nebo neuváženosti častovat svoje děti jmény a přezdívkami nebo autority v církvi, které hluboce naruší sebeúctu toho člověka a naruší mu vědomí jeho vlastní identity. Způsobí jakoby takovou díru do duše. Ten člověk prožívá pocit hanby, bezcennosti, odmítání sebe a většinou se to promítne do nějaké závislosti. Častokrát u děvčat problémy se stravováním, příjmu potravy, to znáte, bulimie, anorexie. U mužů většinou se to projeví nějakými závislostmi na drogách, alkoholu, gamblerstvím nebo jinými závislostmi. Bohužel některé celé rodiny žijí v jakési takové atmosféře, která způsobuje narušení. K tomu se ještě dostaneme, až budeme mluvit o zraněních. Co s tím? S tím prokletím zase odpustit. Sám prosit za odpuštění a odpustit. Odříci se toho a zrušit kletbu. A potom prosit Pána, aby on zrušil tu kletbu nade mnou, nad mojí rodinou, nad těmi, kterým já jsem ublížil. Popřípadě, když to někdo udělal nad mojí rodinou, tak prosit toho kněze, aby to zrušil nad naší rodinou. Je důležité, abychom my sami se zříkali zlého, jakéhokoliv přání zla druhým lidem a často obnovovali křestní slib. Kdo má problémy třeba v duchovní oblasti, tak po každém svatém přijímání je důležité obnovit křestní slib. Znovu se přiznat ke Kristu, vyvýšit ho jako pána svého života a odříci se zlého. Potom ještě taková zvláštní oblast duchovních svazků, které působí jako kletba, a to je chorobná a nezdravá závislost na druhých lidech. Ať je to třeba, někdy to bývá na matce, velmi často, lidově řečeno, nepřeseknutí druhé pupeční šňůry. A tam to bývá vina i toho dítěte, i té matky, častokrát té matky, že to dítě nepropustí do života a brání mu vlastně žít. A někdy musí být to duchovní pouto skutečně mocí Boží přeseknuto, modlitbou. Dále duchovní pouto mezi partnery, kteří nejsou manželé. Protože sexuálním životem s ženou, která není manželem toho muže, vzniká duchovní pouto, které je zátěží. Apoštol Pavel říká, že kdo se oddá nevěstce, je s ní jedno tělo. A dovedete si představit, z kolika muži ta nevěstka je. Čili když si někdo krátí dlouhou chvíli návštěvou nevěstince, tak si domů přitáhne celý chumel závislostí, duchů zla a všeho, čím se přes ten sexuální hříšný styk prostě otevře. A tam musí být odseknut ten člověk od těch lidí, se kterými žije sexuální životem, který nepatří do manželství.
A pak bývá ještě taková zajímavá vazba. Jo, někdy to bývá i v takové té nezdravé zamilovanosti, která je spíš závislostí. To může bohužel i boží nepřítel způsobit chorobnou zamilovanost, kdy prostě musíte toho člověka mít. Vy víte, že je zadaný, vy víte, že ten vztah přinese neštěstí celý rodině a ten člověk je neodolatelně tažený rozbit to manželství, tak to je samozřejmě z božího nepřítele a je tam to nezdravé pouto. A když se to začne vymlouvat krásou zamilovanosti, tak to samozřejmě je natírání něčeho na růžovo. Zajímavé spoutání matky s potraceným dítětem. Někdy ta maminka není schopná to dítě svěřit do božích rukou, odevzdat ho, zříci se ho, jak říkám, nechat za něj sloužit mši a do těch rukou božího hezky vložit a setká se s ním po smrti. A to se týká nejen potracených vědomě, ale i těch spontánních potratů, kdy ta maminka prostě jakoby pořád se cítí spoutána s tím nenarozeným dítětem, tak tam se to pouto musí duchovně přetít. Dostáváme se k dalšímu bodu. Musíme malinko zrychlit. A to jsou rodové zátěže. Víte, že jsme vydali, myslím, loni velice důležitou knihu, která není až tak snadná na čtení a k pochopení, ale je důležitá. Mnozí z vás už se tou knihou zabývali a to je kniha anglikánského psychiatra Kenneth McCalla Uzdravení rodových kořenů. Je to zatím první kniha na našem trhu k té tématice. Doufám, že časem se nám podaří nastínit to ještě trošku z jiných pohledů, ale upozorňuje tento autor, ta kniha už je hodně stará, na velmi důležitou věc. Na duchovní zátěže a postižení našich rodin do několika generací. Jsou rody, které jsou zatížené hříchy předků generace a generace a když se nenajde nikdo, kdo by dělal pokání a kdo by skutečně to duchovním způsobem tu rodinu očistil, tak se ty zátěže přenášejí na další a další lidi. A jsme tam, kde jsme nechtěli být, jak jsme o tom mluvili, jestli to je spravedlivý, nespravedlivý, narodím se do té rodiny, že jo, mám takovouhle startovací čáru a tak straní ten Bůh nebo nestraní, že jo. To jsou věci, které jsou pro nás příliš tajemné. Naším úkolem není sledovat, komu Bůh straní, ale ptát se, co mám dělat já. Čili jestli ve své rodině objevím tyhle ty zátěže, tak abych věděl, co mám dělat. Nejčastější příčinou těchto zátěží bývají prokletí, o kterých jsme hovořili. Dále právě vraždy, sebevraždy, potraty, nevyjasněná úmrtí a bohů zemřelí, kteří nebyli pohřbeni, nebo neměli křesťanský pohřeb, nebyla za ně sloužena zádušní mše. Proto je tak důležité, když potom si třeba pro tu mši o uzdravení rodových kořenů připravujete ten rodokmen, tak se tam podívat, jestli náhodou v těch předků někdo není, kdo nebyl pohřben. Za toho člověka je potřeba mít zvlášť mši svatou, třeba vojáci ve válce, že jo? Hromadné hroby, zmizelí lidé. To jsou prostě věci, nebo v dřívějších dobách třeba za sebevrahy nebyla mše. Tak sloužit mši svatou. Účast našich předků na různých satanských rituálech, spiritistických seancích, účast našich předků ve svobodném zednářství nebo jiných tajných spolcích, jejich praktikování magie, okultismu a jiných zásvětných rituálů, jejich účast na všech těch věcech, o které budeme hovořit na závěr, co se týkají ezoteriky a okultismu. Toto zatěžuje náš rod do několika generací. Dále nevázaný či zvrácený sex, to někdy vidíte v těch rodinách, jak to jde, jak ten pradědeček už byl na ty holky víc než a všude byl nějaký levoboček, pak ten dědeček, pak se o tom tajilo mluvit, že jo, a pak prostě jo. Čili najednou zjistíte, že to nějak ta rodina je s tím postižená. Násilí, útlak na ženách, na dětech. V některých těch superpatriarchálních rodech to bylo, že ta žena byla úplnou služkou. Dneska tomu říkáme domácí násilí třeba. Tak to způsobuje ty zátěže, nebo psychické zátěže, nemoci, závislosti. Typickou takovou zátěží roduje alkohol. To se většinou vine generace
a nepomůže ani to, že ten člověk se toho zříká, nechce pít, jde na léčení. Je třeba duchovním způsobem tu závislost vyřešit. No a teď tedy co s tím? Za prvé sepsat si tu rodinu, zmapovat si tu situaci s těmi těžkostmi. Odpustit všem, kteří nějakým způsobem tu rodinu zatížili. A potom jít s tím rodokmenem a prosit kněze, aby nám odsloužil tu mši za uzdravení rodových kořenů. Věřím, že těch spolubratří bude přibývat, takže nebude to ležet jenom na bedrech několika jedinců, kteří by nemuseli sloužit nic jiného. A vy si starší si pamatujete, že když jsme dávali na mši svatou dříve, tak se to vždycky formovalo třeba za rodiče Kodetovi a ten celý rod. To byla velmi moudrá praxe, protože vy nikdy nevíte v tom rodě, kdo to nejvíc vlastně potřeboval. A když necháváme sloužit tu mši svatou za to uzdravení rodového kořene, tak může to být i obyčejná mše. Je to taková jako úsporná varianta. Jo, že prostě přijdete za panem farářem a řeknete mu, pane faráři, chci mši svatou na ten úmysl. Když máte pana faráře, který by se hodně divil, tak mu řeknete na vlastní úmysl a myslíte si ten svůj. Ale úplně ideální je, když máte kněze, se kterým to můžete i probrat a pak tu mši svatou třeba i v soukromí odsloužit. Proč? Protože je dobře do té mše svaté vložit některé věci. Třeba při úkonu kajícnosti můžete prosit za odpuštění hříchů těch předků, zvlášť těch hříchů proti prvnímu přikázání, jak jsme o tom hovořili, všech těch hříšných postojů, obnovit křestní slib. Ten křestní slib je možné obnovit buď hnedka na začátku té bohoslužby, někdy je to lepší až po svatém přijímání, když cítíme, že ta zátěž je veliká, tak abychom měli sílu právě z té přijaté eucharistie. Za ty předky vyznat víru, obnovit tu víru za ty pradědečky a prababičky a poslat ten odkaz do očistce, pokud tam jsou, tak oni rádi se k tomu našemu vyznání přiznají, protože tudy jde pro ně osvobození. Když jim odpouštíme, Pána Ježíše prosíme za to, aby jim odpustil a za ně vyznáváme víru. To je jeden z velmi důležitých modlitebních postojů, že za druhé z rodiny můžeme vyznávat hříchy a za druhé můžeme také vyznávat víru. To může maminka právě s tátou i za ty svoje loudající se děti a předkládat je hezky a Božímu milosrdenství. Samozřejmě při přinášení darů vložíme pak do té bohoslužby všechnu tu bolest s tím spojenou, i to utrpení naše, i těch předků. Častokrát je to tak, že i ti před námi, proto je nikdy nesoudíme, trpěli stejně jako my a nevěděli proč a současně způsobovali utrpení následujícím generacím. A samozřejmě, zvlášť při proměňování, nebo pak při svatém přijímání, prosíme za zrušení všech těch smluv se zlým, který kdy kdo v tom našem rodě udělal. A divili byste se, jak vysoký procento lidí se dneska zavazuje se zlem. Já doufám, že k tomu ještě dojdeme na závěr, jak je to dneska moderní v různých těch moderních způsobech okultismu, které se tváří tak, že vám chtějí pomoci, že vám uvolní mysl, pomohou vám k soustředění a přitom de facto vás ti mistři takzvaní zasvěcují zlému. Teď je velice rozšířené třeba to reiki, které jsme tady před chvílí zmiňovali, kdy mnoho věřících lidí tomu naletělo jenom proto, že měli pocit, že to nějak jakoby pokračuje evangelium. Já jsem dokonce četl na internetových stránkách, že podle těch vyznavačů reiki pán Ježíš byl vlastně první, který touhletou silou léčil. Tak to jsou samozřejmě neuvěřitelné bludy a blafy a mnoho lidí na tohle to nalítne. Působí tam temné síly a ti lidé jsou vlastně uváděni do smlouvy se zlem, aniž o tom vědí. Natož, když potom ta smlouva se zlem se uzavírá vědomně. Vzpomínám na jednu statistiku, kterou mi nedávno říkal spolubratr ze Slovenska na jednom církevním gymnáziu na Slovensku. Podle anonymní ankety 30%
děvčat trpělo sebepoškozováním. Většinou v té oblasti zápěstí se pořezávaly, to je takzvaný emostyl, k tomu patří i různá hudba, oblíkání, výstřední účesy. Podstatou toho moderního stylu mladých lidí, který se takhle jmenuje, je nestyď se za své emoce, zvlášť za své deprese. Ne? A teďka tu oni si předávají a nakažují se těmi depresemi až k tomu sebepoškozování. Hleďte, 30%. A 20% těch mladých lidí uzavřelo smlouvu se zlem na církevním gymnáziu. A následně ty problémy, které z toho plynou, řeší alkoholem nebo drogama. Pochopitelně, protože si s tím neví rady. Když jsem zmínil emostyl a s tím spojenou muziku, tak také goth styl a gothic styl. To jsou takové moderní směry. Budeme ještě o tom snad mluvit později. Takže to je zrušení té smlouvy se zlem a obnova smlouvy s Kristem. Při této mši svaté prosíme také za zrušení kleteb. I za zrušení těch kledeb způsobených s tou zneužitou autoritou, ať už rodičů nebo... Jo, tam nevím, jestli jsem to dopověděl, že ty rodiče mohou právě těmi špatnými slovy o těch dětech jakoby do nich zaset to zlo, že to působí jako kledba, že ten člověk se přesto nemůže dostat a musí být rozvázán z těch zlých slov o sobě. Musí se jich zříct, i kdyby to bylo takový nevinný slovo, jako ty seš nemehlo. Pokud to slovo tomu člověku brání v jeho osobním rozvoji, musí se ho zříct a musí prosit o to osvobození do té svobody Kristovi. Já nejsem nemehlo, já jsem možná míň šikovný dítě Boží, ale dítě Boží. A to je podstatný. A jestli jsem málo šikovný, tak za to někdo může, ne? Taky mě to měl naučit. Po svatém přijímání je velice dobře vyhlásit znovu vládu Pána Ježíše jako jediného pána nad mým životem, nad mou rodinou a prosit za uzdravení. Tak to je téma těch rodových zátěží. Více v té knize. Další veliké téma, kudy přichází zlo do našeho života, jsou vnitřní zranění. To samozřejmě mohu také probrat jenom letmo. Víte, že jsou na to celé semináře. Vydali jsme již před lety krásnou knihu pátera Eliase Veli, Ježíš, lékař, duše i těla. Existují další publikace na to téma. Existují různé semináře. Já to zmiňuji jenom pro úplnost a také proto, že i ta zranění mají různou podobu. Jednak to nejčastější je ta zranění, která jsou nám způsobena nejbližšími lidmi z pociťovaného nedostatku lásky a přijetí, čili většinou od rodičů, že jo. Aniž ty rodiče chtěli zlo. Potom samozřejmě, zvlášť když je to v období prenatálním, tam nepřijetí toho dítěte nebo pokus o potrat, to jsou velice těžké vstupy zlého do života toho nenarozeného dítěte. To dítě se narodí a už má problém. Protože právě ten duch smrti, kterého maminka pustila přes ten pokus o potrat, pustila do života svého nenarozeného dítěte. A z toho musí být samozřejmě to dítě nejen uzdraveno, ale už rozvázáno. Ty menší zranění se týkají takových těch chvil, kdy maminka na svý dítě někdy zapomene, nebo to dítě cítí, že je zapomenutý, má ten pocit, že to vždycky je důležité říct, je to pociťovaný nedostatek lásky. Čili ta maminka mohla dělat, co chtěla a stejně k tomu mohlo dojít. Čili nikomu, na nikoho se nezlobíme, odpouštíme a prosíme za uzdravení. Nebo když to dítě muselo být dlouho třeba nemocné, mimo tu rodinu, nebo když ty rodiče srovnávali to děcko s někým jiným, nebo ponižovali za nějakou vadu nebo neschopnost, tak tam samozřejmě je důležité, aby to šlo k uzdravení. Ono svým způsobem vnitřní uzdravení potřebuje každý z nás.
Někdo z toho pocitu méněcenosti, někdo z pocitu nadřazenosti. Někdo z toho nedostatku lásky, někdo zase z toho, že tím nadbytkem lásky se z něho stal takový sebestředný pupek, že musí být taky z toho nějakým způsobem omodlený. Víte, že bychom někdo byli úplně jako zdraví, to jako to, nemalujme si to. Je to prostě jinak. A je to důležitý si říct, aby jsme měli soucit a milosrdenství jeden s druhým. A vzájemně se za sebe přimlouvali a prosili. Plné uzdravení přináší jenom Ježíš. A kdyby se už někdy stalo, že je někdo takovej přeuzdravený, tak se může stát, že svým přeuzdravením ničí ty druhý kolem sebe a zraňuje je. A to je ještě horší, než kdyby byl zraněný. Víte, takže ono je to tak nějak jako zůstat nohama na zemi. Za uzdravení se samozřejmě můžou modlit všichni, vzájemně, křesťané mezi sebou, rodiče za své děti. To je důležitá modlitba, kněz za svý farníky v modlitevních skupinách. Když mluvím o tom, v těch modlitbách za uzdravení, je důležité to opravdu nebrat na lehkou váhu. I z prostředí školy, dospívání, v oblasti sexuality, první známost, v oblasti manželství. Víte, kolik ran si lidi přinesou z manželství, které má být právě tím prostorem pro nejněžnější projevy úcty, lásky, věrnosti. A právě tam k tomu, a někdy proto, že ten člověk sám byl zraněný, že jo, a byl bolavej a byl sobec, a ani to nevěděl, že byl sobec. Kolikrát teprve po ti manželé řeknou, a možný mě dáte mnozí za pravdu, tak jak se máme rádi, pane faráři, dnes po 20, po 30 letech, tak jsme se nikdy rádi neměli. Tak to je samozřejmě krásný, přirozený vývoj. No a prochází to i tím, že si museli hledat, co si jistě taky podžít a poodpouštět a pouzdravovat. Můžou to být i bolesti právě z takové té selhání v té sféře světské, začíná to neúspěchy ve škole, pokračuje to právě těmi neúspěchy v práci a nebo nějakou ekonomickou krizí v rodině. To všechno může člověka zraňovat, čili nepodceňovat. Ještě bych upozornil možná na důležité oblasti jako špatné vzorce myšlení, pocitů a jednání, které, když se zahnízdí v rodině, tak vlastně zraňují všechny ty přítomné v té rodině. A ti lidé si to nesou jako pečeť a musí být z toho být uzdraveni a někdy i rozvázáni. Přílišná přísnost, čili taková extrémní náročnost na všechny kolem sebe. Souzení sebe i druhých. Jo, prostě doma je teror. Jinými slovy, místo laskavého domova. Jenom proto, že musí být pořádek. A už několik generací je prostě někdo tady zatížený tím, že to nejdůležitější je pořádek. Jestli se ty lidi mají rádi, jestli se obejmou, když si se potkají, jestli si řeknou laskavý slovo, to je až někde na chvostu. Hlavně, aby byl hrneček tam, kde je. A když tam není a je dokonce neumytej, tak prostě je konec světa. Tak to je katastrofa. Čili s tím je potřeba něco dělat, sám dělat pokání, měnit tyhle ty vzorce, nezavádět si to doma a netyranizovat děti. Perfekcionismus, ten je s tím spojený, vyžadování nemožného, že jo? Kdyby někdo měl problém, tak já vyfotím svůj pracovní stůl a zveřejním to třeba v EFATě, abyste neměli mindráky. A zase bych nerad pohoršil, tak vlastně nevím, jak to udělám. Strach, atmosféra strachu ze všeho a hlavně z budoucnosti. V některých křesťanských rodinách se ten strach ještě posiloval prostě různými soukromými zjeveními, která se četla dětem místo pohádky, víte. Takže ty děti usínaly s vidinou konce světa a příchodu Pána Ježíše a oceány se vylejvají a prostě já si zpamatuju. Několik lidí jsem z toho rozvazoval, že jim rodiče četli soukromá zjevení o konci světa. Tak tomu já nerozumím. Tak to prostě není dobře, nestrašit, on dost na tom, co ten život přináší. Pocit osamělosti a opuštěnosti, to se bohužel stává s rostoucím přepichem, nám přibývá dětí, který mají vlastní pokoj, vlastní počítač, vlastní televizor, vlastní mobil, za chvíli budou mít vlastní záchod, vlastní sprchu, pak budou mít každý asi jiný rodiče, nebo já nevím. Ale že to dítě je mezi tím opuštěný a nešťastný, to už nikoho nezajímá, protože potřebuje vztahy. To nejdůležitější bylo, když jsme se večer sešli kolem toho stolu.
a měli čas na to společně pojíst a mluvit. Nebo v neděli, když se ta rodina sejde. Úzkostlivost a falešný pocit viny. Víte, že to je hodně nakažlivé, se to předává mezi generacemi také, že jo, když úzkostlivá prababička, babička, maminka, no tak proč by to dítě nebylo úzkostlivý. Takže a s tím vyvolávání toho pocitu viny, a to je třeba také se za to modlit. A opak soutěživost, soupeření, zvlášť třeba mezi tátou a dítětem, nebo mezi rodiči a dětmi, něco velmi nezdravého. No a teď ještě to poslední téma, které si také zasluhuje celou přednášku, ale my jsme si naschvál zvolili to téma širší, protože na to téma okultismu jsem mluvíval i při jiných příležitostech. Jenom řeknu několik základních bodů a pak se společně pomodlíme. Důležitá je ta atmosféra, ve které žijeme, doba, která přináší určitá postižení. Napomáhá tomu právě určitá nenaplněnost mladých a někdy i dospělých lidí, jakýsi pocit vnitřní prázdnoty. Zvlášť u mladé generace to můžeme vidět, když to řeknu blbě, že roupama nevědí, co dělat. To se samozřejmě netýká vás, moji milí přátelé, kteří tady pomáháte na konferenci a pracujete jak barevný od rána do večera. Protože to nejlepší, čím uchránit děti, je nejen jim naplánovat volný čas, jak se o to dneska snaží nejen dospělí, celý organizace a máme na to peníze z Evropské unie. Pro mě je to absurdní plánovat mladým lidem jako volný čas, to nikdy nepochopím asi až do smrti, ale je to tak. My jsme žili v jiné atmosféře, my jsme ten volný čas, když jsme ho měli, tak jsme dobře věděli, co s ním. Ono zase nebylo tolik, protože byla práce. Ale ta práce je hrozně důležitá pro děti od dětského věku. Ten nedostatek té zaměstnanosti, toho podílu na společném dobru, vytváří nadměrný prostor volného času a tím zvědavost, touhu po zážitku nebo po poznání, vedoucí k tomu, že to dítě se zvlášť dneska skrze internet namočí nebo skrze partu do věcí, které otevírají právě těm temným silám. A vede to k závislostem. Další věc, pokušení snadnější cesty. Žijeme v době, kdy takovým jakoby sloganem je, že jo, za co nejmenších překážek bejt co nejvíc šťastnej, teď, hned a tady. Takže český národ má takový idol v několika mužích, kterým se to podařilo, jsou buď na Bahamách nebo na Seychelích, jsou vybavený až do smrti, brouzdají se na břehu, ty nožky tam, už v životě nebudou nic dělat. A to je ideál prostě českého člověka. A já si bojím, že nejen českého, a že je na tom něco hrozně nebezpečného. To pokušení lidské štěstí tady na zemi za každou cenu a rychle. To za každou cenu vede k tomu člověka právě, že si vezme i ty okultní věci. Proč je dneska takový boom různých léčebných metod a přírodních léčebných metod, alternativních léčebných metod a všeho možného, za čím se stívá ezoterika, okultismus? Proč? No, protože chceme bez bolesti, snadno, rychle a co nejúčinněji. A vám to namluví, že to je tudy a vyjdete. A vůbec se lidi neptají, z jakého zdroje to je. Jak to, že to účinkuje, když to účinkovat nemá podle vědy. Jak je to možný, že to... Teď vám všichni řeknou, jak je to vědecký na jedné straně a na druhé straně, jak je to tajemný, jak je potřeba usměrnit ty energie. Jsou desítky a desítky různých ezoterických léčebných metod, které pracují s energiemi. Já už jsem na to slovo alergický. Já když slyším někdy slovo energie, tak už mám mrazení v zádech, protože profesně se setkávám s tím, že v naprosté většině všichni ti léčitelé, dneska maséři, magnetiséři, všichni ti, co nabízejí ty alternativní medicíny, alternativní léčení bezbolestní, pracují s energiemi. Jednou mě říkal kamarád, že šel na masáž a masér mu říká, tak a teď vám srovnám energii. Nebo to byla masérka, on říkal, prosím vás, já jsem přišel se nechat namasírovat záda. Na žádný energie mě nešahejte, děkuji vám, řekněte mi, kolik jsem dlužen a já jdu domů. Nejhorší na tom je, že dneska už pomalu, když jdete k lékaři nebo právě na nějakou rehabilitaci, tak abyste si napřed zjistili, jestli to není felčar a jestli to není nějaký šarlatán. Aby ten člověk na vás nepokládal kameny, jo,
který někde zaříkává někdo jiný, nad kterýma kivadýlkama krouží a zjišťuje, který vám pomůže, jestli potřebujete ametyst, nebo jestli potřebujete zase nějaký jiný. Já si myslím, že žula by byla nejlepší. A celý seznam, který kamen je na kterou nemoc, který dřevo máte, můžete si koupit na pouti k Matce Boží, si můžete koupit ve stánku takový valouny dřevěný, jo? Tam okultista si tam valí, jo? A samozřejmě můžete, že, řeknete mu, jakou máte nemoc, jestli máte třeba klouby, tak to bude třešeň, jo? To třeba musí doma vzít třešeň. A víte, co je na tom nejhorší, když ty věci fungujou? Protože to je znamení, že zatím něco je. A to něco je temná síla. A to je ta tragédie. Dneska já mám pocit, že se dvě třetiny civilizace zbláznilo. My se už neptáme, co chce Bůh. My se neptáme, jestli je to dobré nebo zlé. My hledáme svůj prospěch. Proto na to upozorňuji, jak je to nebezpečný životní postoj. No a teď ještě pár konkrétních oblastí, ve kterých prostě se s tím můžete setkat. Tak pochopitelně, vy, co jste tady, tak už víte. Astrologie, horoskopy, věštění z karet, věštění z ruky, kivadélko, ty moderní formy okultismu, reiki, hadžiky, modrá alfa, silvová metoda, léčitelství a naprostá většina alternativních metod léčení. Já jsem si tady dones ještě jeden takovej příspěvek. Ježíš Kristus, nositel živé vody. V roce 2003 vyšel dokument, který vydal Vatikán o hnutí New Age. A tam se, je to moc dobrý, je to taky stahnutí na internetu, když najdete na církev.cz a podíváte se dokumenty, tak tam najdete všechny dokumenty vydané biskupskou konferencí a tam najdete i tento dokument o New Age. A tam se taky říká, že právě mezi metody, ty alternativní léčebné metody New Age patří akupunktura, biofeedback, kineziologie, homeopatie, iridologie, různé druhy masáží a tělesných cvičení, ty tam rozebíraný, různé meditace, vizualizace, nutriční terapie, psychická uzdravení, samozřejmě tady myslí něco konkrétního, že? Různé druhy léčení pomocí bylin, krystaloterapie, metaloterapie, muzikoterapie, chromoterapie. No proč já o tom tady mám kázat, když si to můžete přečíst? Protože je to složitý. A ono samozřejmě, tohle je na dlouhé povídání. Já vás chci jen upozornit, že už dneska víme jasně, že tudy duch Boží nevane. A já vás chci poprosit, abyste byli hodně opatrní v tom, k jakým lékařům, léčitelům, bylinkářům jdete. Bylinky sami o sobě, to je obrovský dar Boží. Ale nemusí být Božím darem ten léčitel, který vás diagnostikuje díky kivadýlka a ty bylinky zaříkává. Že je nejlepší si je nazbírat sám. Že jo, můj kamarád tady po pravici je na to největší odborník. Třeba tady bude mít někdy přednášku o tom, jak si sám sbírat byliny a jak je prostě použít v té své domácí lékárničce. Pak samozřejmě ještě okultní předměty, to jsem zapomněl říct, nebo fascinace jinými náboženstvími. Dneska moda je Egypt, různá bojová umění, yoga, čínská medicína, keltské mandaly, přírodní magie, jo, objímání stromů. Vždycky, když čerpám energii magickým způsobem, něco jiného, když se jdu projít. To nás občerství všechny. V lese, u potoka, lehnout si. To by dneska bylo, že? Takový teplej večer, vlahej. Jo. Ale když začnu tu energii čerpat, tak vstupuju do světa magie. Tak. Teď ještě poslední věc, a to ty různé symptomy, kterými se to projevuje, když se tomu člověk otevře a pak už se budeme modlit. Takže ty symptomy toho postižení. Dlouhodobá duchovní otupělost až krouhavým myšlenkám, pokušením proti Bohu, odpor k vnitřní modlitbě,
ke slovu Božímu, ke svátostem. Nutkavá jednání, která vedou k závislostem, k sadismu, masochismu, k přejídání, k různým sexuálním zvrácenostem, kleptomanie, narušené vztahy, o tom jsme již mluvili, smutek, úzkost, deprese, chronická únava, strach, fobie, pokušení proti životu, psychické problémy, aniž by to byla choroba, přitažlivost okultních věcí, problémy s trávením, podivné nemoci, samovolné potraty, různé ekzemy, alergie, neplodnost, to jsme zmiňovali, přebujelá fantazie o temných věcech, virtuální svět, do kterého se člověk propadá, v tom si taky mladí zadělávají, že jo, těma virtuálníma hrama a desítkama hodin na internetu. A pak ty zmíněné závislosti téměř na všem. Zmiňoval jsem tady některé knihy, mimo to bych chtěl ještě upozornit, co by tady zítra mohlo být k dostání a stojí za pozornost k tomu tématu, je kniha od Gabriele Amorta, Exorcisté a psychiatři. Potom ještě tady máme u našeho stánku karmelitánského nakladatelství slovenskou knihu od Eliase Veli o satanovi. Je to trošku vědečtější kniha, problematika týkající se právě Božího nepřítele. Dodal nám to sem jeden slovenský bratr, takže jenom upozorňujeme, je tam ta kniha ve slovenštině dostání. A poslední prosba. Proste za nás, kněze. Modlete se, aby bylo víc kněží, kteří se modlí za uzdravení, rozvázání a osvobození. Aby bylo dost kněží, kteří budou volat lidi k životu. A také těch, kteří budou pravdivě, srozumitelně a v moci zvěstovat evangelium. A teď už úplně poslední prosba. A to je za mě. Já bych chtěl poprosit nejen za sebe, tak všeobecně, ale za jednu věc. Leží mi na srdci právě o té problematice, o které jsme dnes mluvili, napsat nějakou brožurku. A nemůžu se k tomu dostat. A ono je to téma takový choulostivý. Ale čím dál víc vidím, že by bylo potřeba to prostě nějak jasně nazvat, co je zlé a co s tím, tak jak jsme si to dneska letem světem řekli. Kdybyste měli ten pocit, že taková kniha by byla prospěchem, modlete se za to, aby se jí podařilo přivést na svět. A teď už vám přeji hezký a pokojný zbytek dnešního večera. S Pánem Bohem a dobrou noc.